Padej do krámu, kup zelí. Můžeš tu zelí dáš k tomu. Jako to vydá pusu a to... Marmoreku zelí, udělali 5 hodin se jelo. Chyť se mě. Svatba v 1 hodinu. Jo, nechutná ti, tak mi to dej. Dej mi to. Tak dali, no a to si jenom její rodina. Ta Nechutná ti to. popluhářská. Kdyby žila máma, tak ti řekla, že ona byla. Počkej, já si vyberu. Aha. No, Já tady ty cigáry tam nepoznám žádný. no já byl hotový. A jenom samá paráda. No, paráda, a nic. A nic. Pa. Sami to, tam já. Pa. Tak jsem řekl ženě, tak já nemám záchod. Co je z něj? Ale půjde jenom Já to pak malinko a brambory a půjde jenom to Já jsem nevěděl, kdy mám tak on odejít. nejí, no. Já jsem šel ven, už byli u mě. Domi, koukej, co tady mám. Domi. Říkám, ty vole. Koukej. Měli záštěl návštěvu, tak si měli Ne, ale to už pomalu člověka nebaví. Už to má není práva. Je zaměstnaný. Daj to. Půjde jenom to, chceš něco, přiješ ti to nebo. Říkám, já jdu na internet. No, ta je mokrá a tady... Co ty jo? Příště mu ven. Dávaj. Emil,